Takže čaute ľudia, ja vás vítam u nového videa. Ale dneska je to trochu iné. Máme tu survival, hororový modpack, jaký nám pridáva napríklad legendárneho Herobrine'a. Potom je tu Cave Dweller, Man from the Fog a v podstate Dweller Prince. Taký nejaký Dweller, no. Potom tu měla být minimapka, ale z nějakého důvodu tu není. Nevadí. A též, abych tu vůbec měl nějakou šancu, tak jsem si tu stáhel modpack s realistickýma zbraňama. Lebo normálny meč by na ty monstra určitě nestačil, takže tu mám ty zbraně. A bez dalšího okecávania sa rovno môžeme pustiť do hry. Takže si tu natěžím kameň a snad si stihneme spraviť aspoň postel, lebo fakt tu ešte túto noc pobiehovať nebudu. Fakt ne. Lebo nechcú hned prvú hru umriť. Prvú noc, tak. Dobre, v čo si tu spravíme nejaké nástroje základné, čiže meč, sekera, krumpáč. Ja si to tak vždycky robím a radšej si toto zeberú a môžeme ísť treba tam možno budú nejaké ty ovce a snad tam budú aspoň 3 teda, lebo chceme tu postel. Možná nejaké jídlo. No a počkajte, mne sa... Áno, vesnička! Yes! Jo, já jsem profesionální parkourista, tady v Minecraftě, že nepreskočím díru dvojblokovou. To jsem prostě já. Dobre, včil. Toto je naša záchrana. Ináč by sme tu neprežili si vůbec. A já Račik ani Iron Golema zabíjat moc nebudu. Dobre, je v porádku. Takže tady je postel, ale je to tu malé. Bych skôr chcel nějaký větší ten barák. To vypadá jakž tak. Tu je aj čestka. Takže tu si pěkně vylútíme. Ľudé, čuli ste to pískaní? Čau, kámo. Já ti iba zeberu pec. A zas. OK. To začíná strašit.
Jo, tak to začíná hodně strašit. Jsem chcela aspoň ze začátku klidnou hru, kým se vybavím. Being watched. To bude Herobrine. Nevím. Pojď pryč. Halo. OK, ti tu trochu zničím barák, snad ti to nebude vadit. Sorry. On mi mohl zavřít dvera. Choď preč. Hej! Choď preč! No? S ním se asi nedohodnu. Někde si tu určitě umístíme tu postel. Jediné místo mě napadá tu. A můžeme si dát vypést nějaké to másko. No. No, zase mi to tu seká, takže za to nikam nepůjdeme. Počkej, zkusíme. Napísat, že nějaké weapon, no, nic. A v chill bychom to tu mohli trochu lutit ty domečky. A no, tuto pec už mám, co mi netreba, alebo no, že prva sa asi zajdu do baráčku napapat. Tady my býváme, že? Jo. Si zeberu zpátky svoje jídlo. Možná tam dáme vypékat nějaké brambory. Nevím, já bych tu možná z tohoto postavil nějaké obrany, ale to asi fungovat nebude. Hej, nestrašte mě. Si aspoň trošku zkrášníme barák, no můžeme jít prozkoumávat a lútit. Nic. Potom hen tam už máme lúku. Ale však za to můžeme bývat aj tu, ve vesničke. Lebo, no podle mě to tu bude bezpečnější. Iglu. Nic, tu není. Už to vypadá, že se bude smívat. Což není úplně nejlepší zpráva, ale ještě máme chvíli čas, snad. Toto už jsou týto. Jo, už tolko času nemáme. A nechci tu v noci úplně poběhovat. Takže mě napadlo, že bychom si tu potom mohli postavit o táto ze strechy nějakou vyhlídkovou věžu. Že no, prostě aby
sme sa aj v noci mohli trochu pokúkať, či niečo neuvidíme, ale z bezpečné vzdálenosti. Kde by sme ten rebrík mohli postaviť? Treba tu z craftingu, ne? Tak, treba. Spravíme si nejaké ty styky. A chill ten rebrík. Je jeden. Takže si musíme spraviť ešte styky. Aha. Takže ešte víc styků. Dobre. Zas mi sem chcú lést villagery. No vlastne my to môžeme dať aj výš. Ne. Aha. Tam budú potrebné slaby. Tak. Že ešte si tu spravíme styky. By sme si mohli spraviť ešte trochu rebríku. Bude to stačiť takto? Asi áno. Sa nemôžu hýbať. No nevadí. Choď preč. Ne? Dobre, to sem. Neposlúchal, umrel. Tak, dobre. Okej, to by sme měli. Toto sa tu zrovna nehodí. Tak.
Dobre. Chill. Budeme potrebovať další drevo. Aby sme si tu mohli spraviť nejaké tie... Chcel som neknúť tú takú ohradu. No, zábradlí. Ale... Dobre. Tak, okrasa. A... Zase sa to seká, že? No, super. Dobre, už som to zavrel. Chill si naťažíme drevo. Treba tu. A túto noc budeme pozorovať. Lebo zas hned zabíjať tí príšery nemôžeme, lebo tí zbrani budú stáť hodne železa, kopru a zlata. Aj blaze rody sa tam podľa mňa budú využívať. Takže to fakt nebude zadarmo. No, takže tak, k tým zbraniam. A... si môžeme spraviť toto. Šiel z to si spravíme toto. Takto. Dobre. Čiže si zase vylezeme hore. Jo, nám vážne chýba jedna? Tak, to je sklamání. No, to ale nevadí, protože já si zas zajdu natěžit drevo, jak ináč. A potom to dokončíme, možná si... Alebo vlastně... Já můžu klidně... aj zebrať toto, lebo si tam aj tak budu dávat aj lanterny. Dobre. To tu, hore budú lanterny potom na týchto vecách. Tak dáme na 2. Dobre. Ešte 2. Jo, už sa stmívá. Že iba rýchlo ukradnúť treba o táto lanterny, protože
Dneska v noci nebudeme poběhovat, ale pozorovat. Hej. Máme tu našu věžičku. Snad v ní bude bezpečno. Snad ty bubáci nebudu vědět nějak vysoko skákat, létat alebo lézt po stěnách a prelezat tyto ploty. Vidím pavouku, ale to není to, co hledáme. To ne. Hen to je tam co? Vysvětlí mi to někdo? To zmizlo v tmě. Haló, bubáku. Ať si kde si vylez. Neboj se mě, já ti nic nespravím. Tak maximálně před tebou uteču. Kdyby slezl až sem. Aha, kočka. Takže tu nic není. Zombík. Já bych rád viděl toho Man from the Fog. Zombíku. Ty víš, že ty mě včil nezajímáš? Ale minimálně tu aspoň byl Herobrine. To vím. Lebo ten achievement Feeling Watched sa mi zdá, že to je od něho. Lebo on tak z dálky pozoruje, stojí a pozoruje. Nevím, či mám zlézt důle. Já vím, že vy byste to chceli, ale... No. Dobre, zlezu důle, ale... dáte like. Budeme tu poběhovat. Jak by nic.
Čau, goleme. Hudba nějak stíchla. Ne, mini zombíci. Dobré. Nebojte, já tam dole někdy zlezu, ale až keď tu zrovna mě nebudu hántit mini zombíci. Alebo velký zombíci. Jak to, že tu nic není? Já ho chci vidět. Dobré. Golem těch zombíků asi vyfajtil. Takže můžeme zkusit. Tady je trochu větší tma, takže tu počkáme. Tam je golem. Už to straší. On se na nás rozběhne, že? Tam byl blesk. Chceme tam jít? Bude? Tam byl blesk. A nic tu není. Dobré, to už bylo trochu strašidelné, ale neviděli jsme ho. A už je skoro ráno, no. Takže tyto noci to budou podle mě zajímavé. No. Já bych možná ještě šel tam, kde byl blesk, lebo tady uderil blesk a jediné, co tu je strej, s jakým se mi moc fajtit nechce. Takže radši jdeme pro naše zemáčky. Já bych řekl, že tato noc by si zasloužila like a odběr. Takže to bylo pro dnešné video asi všecko a čaute!